What's up? Tady to je druhý díl ze série Vtípky. Dneska mám jenom jeden vtípek, ale zase je až moc dlouhý. Takže abyste se moc... Ne, já nevím, jak to říct. Bolí mě velkou a to je no. Prostě začneme k tomu vtípku a tak. Tak dobrá. Už jsem si na ten vtípek vzpomenul. Takže jdu do školy a v angličtině máme napsat, co děláme jeden den. A já řeknu, já to nebudu říkat, já jsem agent Shieldu, sakra, já jsem to řekl. Jestli se vám tady ten vtípek líbil, tak dejte like. A na další videa